Abyste ho tady stříleli. Ty jo. Takže dejte si klobouk dolů, jo, nedávat teďko na spoušť. Netrefí mě to do hlavy, ta zbraň. Zamířte si a pomaličku mačkejte spoušť, nebojte se. Nemusíte úplně křičovitě. No, už si můžete na spoušť a... Dobrý. No vidíte, to není žádná hruza. Zase si natáhněte, ono by to šlo, ale to je někde jinde. No, vidíte to. To je pohodička. Není to tak hrozný. Já to nepočítám, kolik mám vystřelenek. Střílejte. Poznám to. Střílejte pořád. Vidíte? To prostě strhnul někde úplně. To jsem vám schválně nechala. Takže otevřu. Já si myslím, že bude konec. A tak jak si a tím si to můžu, no je to lepší tak si do ruky nasypat, ať to nemusíte. Jo, ty se hned potom dají sbírat, nemusíš se házet na zem. To si určitě vezmu jako suvenýr. To si můžete vzít.